Tak já nahrávám. Café Cortad, Café Intenso. Ledové cappuccino, káva. Cappuccino, káva. Moka, káva. Je. Tak a já se tak to ne. Ale říká, že to jsou teda klasický AirFit čipy. No. Tady ty kolečka. Aha, a ještě tady máš jedno special zařízení. Starorůžová, to jsem ještě neslyšel. Úžasný, tak jo.